Dobrý den, tady je čtvrtá část moje Drive X. No, ta předchozí skončila tak, že jsem to prostě ukončil, jo. Já na začátku já ke konci občas jako zapomínám říkat to, což mi jako nevýhoda. A takže nějak takhle, jo, ale jinak tohle už to je jako pokračování toho minulého těch všech dílů. A jinak, tady už jsem, jak jsem říkal, v minulém videu jsem tady z RHV a Martin Scottem. No, takže přijďte za mnou, Maty, přijď za mnou, Maxi, ty taky. Tam děláš. To jde vidět. Questy, co to má? Já prodám to auto a koupím si zase to, co jsem měl, ale na my cars, steel cars. A kup si tu starou Ameriku, tu pruhovanou. Jo. Ať Max má aspoň nějakou šanci. Maxi, já na tebe chci být hodnej, protože jako mohl bych na tebe jako vytáhnout jako třeba tady, jako tady tohle, jo. Kde seš? já můžu jet jako s tímhle, ale jako já na tebe jsem hodnej, tak si vezmu moje nejslabší auto. No, Ameriku dobrou. Maxi, jinak nechod do toho kruhu. Maty, přijeď. Vem si konter. Co si kupuješ? Ten Malice si měl, ne? Ty jsi měl Malice. Jo, ale co máš za auto? Já mám ten konter. OK. Kup si třeba to, kup si Malice. Já beru kontera. Kamo, toho mám já. Sorry. Tak jsem něco, já se vezmu jiné auto, no dobře. Tak já se tady třeba to. Nebo OK, já si vezmu nějaké jiné, co ještě nakoupil. OK, tak děláš. Už to bavu. Je v tom. Upgrade, dále additional, a jenom si to dáme Já trošku překvapím mým autíčkem. Hned jsem u vás. být tebe být rychlý. Ty práce to tady auto. Je to úplně černý takhle. Moje auto má tak 5 koní, takže se ho naletněte, no. Kamo, Maxi, předženeš jí s tím. Kamo, Maxi, teď musíš to dojet jenom. Musíš to dojet. Kamo, hlavně dojet to čímkoliv a buď rychlej, kamo, nebo reálně já za tebou už dojedu. No, tady si vám, jestli chce vidět kilometry, já vám tady budu ukázat. Trvá tak 5 minut. To se Kámo. Kámo, nemus prostě. Já vím, co máš. Tak pojď za mnou, pojď za Maxem, jeď. Tak za mnou jeď, tak jeď za mnou, když vidíš moji hlavu. Jak se to podívat? Kamo, že máš tu malou červenou blbost. Ty vogo. Tak ty jsi... Kámo, tak si vem tu, tak si kup tu. To, co jsi měl předtím, tu pruhovanou Ameriku starou. Kámo, vem si jiné a už tam dojeď. Kámo, já jsem prodal všechno. Kámo, ale kup si toho, jak jsem ti říkal, kup si toho. Jasně. Kup si toho Malice si kup. Yes. Máš Malice? Já si koupím to, co jsem měl. Jo, to Malice. Ne, to druhé jsem měl. Tu novou Ameriku s 1000 koňma? Jo. Kamo, ne.
Kámo, kup si něco horšího, musíme dojít max, musím mít max stejnou rychlost. Kámo, už dělej. Kámo, já jdu pomalu. Co má? Kámo, ty ta 1000koňová blbost je rychlá. Kámo, Já budu nechávat Maxe, budu Maxe nechávat. Dám Maxovi náskok. Tím, že tebe nepředjedu, ale Max, jo. Ej, hello. Hello. kámo, já mám tu starou Ameriku, to se spotne. Je to za tebou. Tady, kámo, Maxi, budeš mít napřed o hodně. Zůstaň tu. Sorry, já jsem... A rychle, rychle, Matěj, věď do toho. A stůj! Proč máte tak rychle auta? Já mám, kámo, pomalé, on má rychle, on to porušuje. Kámo, nebo já Maxe nechám. Dobré. Já stěhám pomalé auto. Jestli ho přečineš, já si beru, kámo, Ameriku, která má 1200 koní. OK. Tam opovaž se ho předjet. Kámo, ne. Ne. Hůl nebo nech bejt. Dělej. Můj stará autíčko Amerika, hůl nebo nech bejt. Ten, kámo, je... Sorry, Maxi. Ne. Jeď, Maxi, sorry. Kámo, já jsem pomalej, počkejte. První, yes, sir. Kámo, počkejte, já jsem pomalej, já jsem dědeček. Sorry, Maxi, že tě občas předjedu. Já musím prostě brzdit, mě stačí být druhý. Tak to je prase, kámo, já mu dám. Nevadí, Maxi, pojď to dáš. Mám bych nechám, že už se mě oba dva přežvěli. Co? Já se snažím den Matěj, že on je moc rychlej. Kámo, já se pak jako snažím být pomalý, ale já nedoslova jenom držím plyn. Kámo, ty jenom držíš plyn. OK, pouštím plyn. Ty jsi takový prase. Jo. Není zač, kámo. Dík, Není zač samé. dík. Kámo, Maxi, kup si prosím lepší auto. Yes, sir. Oh, Oh, yeah. a když chceš, tak já si vezmu moje. Ty. Jenom bej. Ty, kámo, ty jsi. Jinak chvilku, já si musím trošku to, mně se nelíbí, jak teďka vypadá, ona byla předtím hezčí. Kámo, Visuál. kámo, moje auto je Ishimon. Já přidám, kámo, Ishimu. Kámo, jestli se napojí, kámo, Shima, tak je dobrý. Kámo, hej, panož, ví to, co sledujete tohle video, možná budeme 4 a bude to větší zábava. Že jo, borci? Yes, it is. Yes, bude to zábava. Pro tebe možná ne, ale pro mě. Kámo, moje auto, nechci jít říkat, ale kam si myslíte? Je tohle auto rychlejší než to Lambo? A lepší? Nevím, na tím budu podívat. Tohle auto je lepší než to Lambo? Je to fakt? Jo. Já se musím počkat. To má 1700 koní. Má to, kámo. Ale nemůže, kámo, dáme pravidlo, nemůžeme si kupovat stejné auta, ano? OK. Já mám tohle už navždycky. Jo, já mám tady tohleto navždycky. Kámo, mě je vás líto. Tohle červeného bouráka, já ho jdu předjet, borce. Papa, já jsem... Já to týpka předjet. Kámo, nechci nic říkat, ale moje auto vytáhne 500. Kámo, borci, stůjte! To si borec myslí, co to je? Kámo, jděte za mnou, pojďte za mnou. Hej, kluci, pojďte za mnou. On má mega dobré turbo, borec. Pojďte za mnou. Hej, kámo, borec si koupil nejlepší turbo, jedu za tebou. Počkej, Matej, pojď.
Maxi, jenom, když tak to, ty budeš mít výhodu, že ty máš pomalejší auto, mě bude strašně lítat auto. Jinak, kamo, Maxe necháme, jo? Jo. Nesmíme přijet Maxe, ten, kdo přijede Maxe, tak má problém. Ne, dáme Maxovi 5 sekund na Jo, to. 1, 2, 3, 4, 5. Maxi, mě je to strašně líto, ale na co? Je taky, kámo. Ne, kamo, musíme Maxe nechat vydělat peníze. Stůj, musíme Maxi nechat vydělat peníze. Já ho na konci pustím. Jo, počkej, ne, já budu pouštět, pojedem za ním. Než ty prasy ho předjedeš. Já ještě nedojíždím ani trošku. Aha, jo, už to trošku, jo. Kam, brzdí. Maxi, neboj vyhraješ, já na konci počkám. Ale musí. Nebo já na konci počkám, vy mi můžete věřit. Ne, jak Matimo, kamo, já hulím, no. Já jedu 500, brci. Ne, kamo, Matě předěl, já jsem se toho telefon, já jsem vynechal to. Pojď, jed, go. Yes, it is, go. Teď se bojím, teď brzdím, kamo, začni brzdit. Prosím. Aha, tu je led, tak nic ne. Kamo, já před cílem budu brzdit, ale nechám vás projet. Já nepotřebuju. Já chci nechat Maxe schválně. Já nechám. Jo, necháme Maxe. Říkám, Maxe, já už sice Maxe dojíždím, ale... Neho. Kamo, na tom ledu stůj. A jeďte, borci. Ne, Maty! Kamo, co mi to hrozně kouzalo? What? Kamo, projeďte tím vodopádem. Já nemůžu, kamo, co se dosekl. Aha, ok, můžu, takže má auto to vyjede i takový kopec, tak trošku, dobře. Kamo, Tak já jdu právě tím vodopádem. Já jsem tak trošku vypadnul z mapy, když jsem projížděl. Kde jsem, hej bro, kde jsem? já nevím, a jedu za tebou. What? Já jsem vypadnul z mapy. What? Kamo, what? Hej, borci, vidíte to? Tady je, kamo, secret. Já vypadám z mapy, já jsem vypadl teďka právě z mapy. To je secret. Hej, diváci. Já vám teďka i z videu vám dokonce ukážu secret, dívejte. Tady jak je to, přesně na této lokaci, jak vidíte, projedete tímhle vodopádem, já jdu za klukama, já taky projedu, a když jedete rovně, tak tady máte reálně celou mapu. What je to pod mapou? Ale on si nepřipojil na naši skupinu. Já si jdu to prodat jedno má auto. Kamu, já budu jezdit se pomalejším autem. Či upgrade. Engine. Computer. What? Co? What's the... Aspoň 60 rád. Jo, protože... Tady to dá prostě 70. Top speed je 543 a je lepší, ale happy map. Jo, na to udělá tohle, strašně mám srdce. Šel brzdíš tam to. Nejlepší nitro. Vodka. Já si beru horší auto, jo. Borci, tohle je moje nejhorší auto teďka, co mám v inventu.
Kámo, borci, promiňte, ale já nemám horší auto. Než jaké? Já nemám lepší auto, já nemám horší auto, než je Lambo. Ale jdu do garáže si dám svoje a dám si prostě budu v tom. Ale to auto prostě šum, brusky. Jo, ještě to vím. Kámo, Maxi, borci, co děláte, kde jste? Vy farmíte? Já jsem v garáži. Aha. A já ležu. Borci, já mám nápad, nechcete zahrát ještě jinou hru než tohle? Jo, dobře. Tak, dámy a pánové, já ukončuju tento 4. díl s mojima kamarádama a jdu točit další video, kde budeme hrát další hru, dobře. Tak čau.